Fuj, tady je odpadku, ale já jdu. Fuj, tak tady odsud asi odejdu. Ty tam nebudeš mluvit vlastně, ty jsi moc daleko. Co bych vzal? Tohle nebo tohle? Jsou tady 2 sešity. Co vezmu? Hele, tady je kopec a dokonce travnatej. Hele, tam někdo stojí. No, vezmu asi tenhle, protože tenhle vyhodím. Ahoj, kdo jsi? Ahoj, já jsem Oli. Já jsem Pink. A vezmu tě do stanice, vypadáš dost zašpiněně, pojď za mnou. Tak a tady bydlíme. Co, vás je víc? Jo. Tak pojď, jdeme do výtahu. Okay. Dobře. Zmáčkni zelený tlačítko. Dobře. Za chvilku jsme totiž tam. A odkud cestu vzala vlastně? No, já jsem nejdřív byla u takových odpadků a potom jsem našla takovou budovu. Tak jsem tam šla a potkala jsem tebe. Jo, aha, já jsem byl zrovna venku hledat nějaký sešit, aby jsme mohli aby jsme mohli si do něho něco zapsávat a tak, protože máme tady hodně odpadků, tak to chceme využít a prostě oddělat. Aha. No, máš nějaký kašel. Jako chceme letět nějak lodí, chceme letět na planetu Polus, kde získáme takový věci, aby jsme naši planetu mohli obnovit. Takže, jestli chceš, tak tam můžeš potom letět s náma. A ty věci jsou třeba jako zlato, nebo třeba... Ne, nějaký vzorky a tak, nějaký, aby jsme opravili naši planetu, to přesně nevíme, jaký máš náš zatím šéf, který je černý, má takovou korunku, tak ten nevím, co naplánuje a co tam máme všechno vzít. Aha, tak dobře. No, tak už jsme za chvilku tam, ten výtah je celkem dlouhý, takže už jsme tam. Tak pojď, jdeme. Aha, dobře. Jdeme do kafetérie. Jo, tak dobře. Tak jsme tady seš celkem pozadu. No, na tohle tlačítko, teď půjdeme směrem do reaktoru a na tohle červený tlačítko, co je na stole, tak na to zmáčkneš, když uvidíš vraha a teď jsme v modulu, který odlítá na planetu Polus. Dobře, a co to je vlastně ta planeta Polus? To jsem ti vysvětloval ve výtahu, tam přece ten náš šéf chce, aby jsme tam šli a teda, aby jsme tam prozkoumali prostě nějaký ty vzorky, aby jsme naši planetu mohli prostě, aby jsme tu planetu mohli naši planetu nějak zlepšit, nevím, co šéf vymyslel a teď se to tady plní zásobama, takže ještě tam neletíme. Tak, dobře. Tak pojď za mnou do security, teď půjdeme prohlížet kamery na chvilku. Jo? Dobře. Tak jo, tak jdeme. Čau, světle zelený. Teď tě šéf poslal jenom prosšit, kde jsi celou dobu toulal a kdo je tohle? No, tohle je růžová. Potkal jsem ji venku a když tam byla, tak jsem se trošku zdržel. A tak jsme tady. Teď, jak to tady stěhuješ, no, jdu vám za chvilku pomoct, jdeme se podívat na kamery do security. Jo, tak sešit šup do mediku, jo? Ať tam je co nejdřív. Čau, kdo seš? Teď jsem říkal, že jsem Tyrkisovej. Jo, vlastně. Jo, tak já už musím. Jo, dobře, tak ten sešit teda dáme do mediku. A vlastně kam na té planetě Polus nevíš něco z šéfových plánů dalších nebo něco takového? Jenom vím, že je fialová. Jo, aha, no. A prej na ní sněží a je na ní i zároveň láva, to je fakt divná planeta.
Jo, to je, no. To, no. No tak my to teda jdeme zanést potom dáme to do medic a pak to zanesem, pak půjdeme do security, sledovat kamery a pak vám pomůžeme teda zanést něco. Jo, ale pospíšte si, raketa má, modul má vyletět už za 27 hodin. Jo, no dobře, tak se asi pospíšíme. Sice růžová, přijde ti to celkem málo, teda celkem hodně, 27 hodin, ale pro nás jako, my tady musíme stěhovat, musíme pracovat, takže jako pro nás je to celkem málo. A co mám říct já? Jo, no, aha. No tak my to asi jdeme zanést a jo, asi už se nebudeme na nic ptát, povídat si můžeme, až tam poletíme. A nevíš, prý je tady mezi námi nějaký vrah, nevíš, kdo to je? Houby, to jsou podle mě jenom nějaký blbosti a zastrašení šéfem, aby jsme si dávali pozor a nikde se netoulali. Já už musím jít do mediku, vidíš, mám tady lékárničku, ne. Takže... Jo, prostě si to asi někdo vymyslel, tak já nevím. Tak my teda jdeme, nevím, my jsme se tady trošku rozpovídali. Tak čau. Jo, čau. No, tak už asi jdeme. Jo, musíme teda spěchat. Tak jdem. Hele, tam je Tyrkvej. Hele, na těch kamerách zaví červený oranžovýho. Rychle musíme to jít nahlásit. Rychle, jdeme. Dobře. A jedeme na druhou stranu. Rychle, pojď, utíkám. Tak pojď rychle, utíkáme. Dobře. Tak rychle. Konec pokračování příště. Tohle video nám dalo hodně práce, takže dejte like, odběr, zvoneček a čau. Popravdě jsme si s tím dali, popravdě jsme si s tím dali celý večer, asi 3 hodiny jsme tohle video dělali. Co tam píše? A to je pravda. A je to tam někde vidět, tak nic. Takže zatím čau. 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 Čau.